Dobrý večer, pane Radino. Dnes tam bylo několik momentů, do kterých musel zasáhnout VAR. Začnu tím prvním. To byl pokutový kop. Co přesně jste tam museli přeskoumávat? Tak na hrací ploše jsem si myslel, že došlo jenom ke střetu brankáře Grigara s hráčem domácích Bogelem, který jsem jako přestupek nevyhodnotil. Vyhodnotil jsem to jako, že to byl prostě střet, který vyplynul normálně jakoby souboj ve hře, ale nevšiml jsem si, že hráč hostí číslo 24 Tyžany vlastně kopnul hráče Bogela, který způsobil ten pád, takže VAR mě zavolal, abych se šel podívat, tam jsem to vyhodnotil jako kopnutí, který zmařilo vlastně Bogelovi zakončit a kvůli tomu jsem nařídil pokutový kop. Další věcí byla oprava karty hráče Plzně Milana Havla, kdy nakonec byl vyloučen po té opravě. Možná úplně každému se ta situace nejevila, jako že šel sám na brankáře, tak proč se nakonec své rozhodnutí změnil a hráč byl vyloučen? Na hrací ploše jsem to nevyhodnotil jako zmaření zjevné brankové možnosti, vyhodnotil jsem to jako zmaření slibně se rozvíjící akce, protože jsem myslel, že ten hráč šel víc do boku a neměl tolik míč pod kontrolou. Když mě VAR zavolal k monitoru, tak vlastně, když si to zastavíte, tak ten hráč ho držel za rameno a kdyby k tomu přestupku nedošlo, tak ten hráč postupoval sice z boku, ale měl by bezprostřední možnost dosáhnout branky nebo vystřelit na branku, takže z toho důvodu jsem se rozhodl své původní rozhodnutí změnit a žlutou kartu změnit na červenou za zmaření zjevné brankové možnosti. Potom se ještě tedy zeptám na ten neuznaný gol, kde pomezní rozhodčí signalizoval offside a pak opět probíhala komunikace s VARem. Tak bylo to tak, že VARu se vlastně pouze nepodařilo prokázat opak? Je to tak, že pokud nemáte průkazný záběr, tak zůstává původní rozhodnutí na hrací ploše. To znamená, VAR to dlouho zkoumal, nenašli jediný průkazný záběr, že by o offside šlo, ani nešlo, takže zůstává původní rozhodnutí asistenta číslo 2 Jana Huricha, který zvednul offside a tím pádem nemohla být branka uznána. Moc vám děkuji za vysvětlení. Není zač.